Tak, zdravím tady Rapa a hlásím se po delší odmlce s novým videem. Dneska to bude o milivoltmetru Tesla BM384 a ten si ukážeme. No a k těm videím, dělal jsem školu, dělal jsem státnice, mám to všecko za sebou, snažím se z toho teď tak trochu vlastně vyhrabat a dát ten život zase do nějakého normálu. Takže uvidíme, jak se mi to bude dařit. Videa pravděpodobně nebudou vycházet pravidelně, ale pokusím se vydávat aspoň něco. Dostal jsem takovou inspiraci, prej videa nemusí být tak kvalitní, stačí, aby vycházelo něco, v podstatě cokoliv. Takže uvidíme, jak se bude dařit. Tady už vidíte fotky toho milivoltmetru a jak si můžete všimnout, je opravdu v nádherném stavu. Je to vlastně i důvod, proč jsem ho kupoval. Původně jsem chtěl koupit trochu jinačí a jelikož Aukro funguje dost postiženým způsobem, tak mi ho z nějakého důvodu, pro mě doteď neznámého, vyfoukl někdo jiný za celkem směšnou částku. Takže po mém rozzuření jsem si teda koupil tady ten a ve výsledku to v podstatě nebyl až tak špatný kup, protože tenhle je opravdu v perfektním stavu. Jak můžete vidět, tak přístroj má i plombu, originál původní. No a jako celek na mě působil tak trochu rozporuplným dojmem, protože zároveň tak zachovalý přístroj po tak dlouhé době, dokonce i s plombou, a tak to je nějaký divný, mě přišlo takový. No, tak jsem přístroj zapnul. No a v dalších částech uvidíte, jak to teda vypadalo. Přístroj jsem zapnul bez nějaké vnější kontroly, právě proto, že měl tu plombu. Říkal jsem si, tak nebudu ji ničit, přece jenom pokud by fungoval, tak není důvod se dovnitř dostávat a lepší je nechat si ho původní, než tam všechno, než tu plombu ničit. No ale záhy se ukázalo, že přístroj fungovat nebude. V dalších částech uvidíte, jak jsem ho diagnostikoval, ale pro vysvětlení, přístroj neměřil v podstatě ani na jednom z těch rozsahů správně. Na prvním rozsahu se zdálo, že ukazuje něco podobného tomu, co jsem dovnitř pouštěl. Na druhém rozsahu neukazoval vůbec nic a na dalších dvou ukazoval něco, co nedávalo úplně příliš smysl a řekl bych, že se to podobalo spíše rušení. Takže pojďme se podívat na tu diagnostiku. Řekl bych, že moje diagnostika byla celkem správná, protože když měřím tady na tady té E2, na té jejím mřížce, to znamená za všema těma rezistorama, tak koukej, co se děje. Máme tam krásně sinusovku, máme první rozsah, ten nejmenší, a když půjdeme dál, další a 10 mV je problém, odsaď prostě signál končí, takže a dále už samozřejmě nebude pokračovat. Je to evidentní, nějaký ten rezistor je přerušený, takže diagnóza byla správná, bych řekl. Tak to jdem zkusit spravit. Tak a tady to máme. Měřil jsem osciloskopem tady na výstupu, protože to měřidlo má externí výstup, který se v podstatě připojuje, když se tam zapojí teda něco, tak se připojí místo tady toho měřáku, který je na tom předním panelu. No a v podstatě, co jsme zjistili? Signál se nám ztrácí po přepnutí přepínače rozsahu, takže pravděpodobně závada bude někde kolem něho. No a dalším měřením jsem teda zjistil, že skutečně ty dva rezistory v tom šíleném děliči jsou skutečně neprůchozí. Bylo to teda velký laborování, protože k těm rezistorům jsem se absolutně nedá dostat, ale nakonec se to podařilo. Pojďme se teda přesunout dál k opravě. Tak, toto jsou dvě součástky z toho mého milivoltmetru, který leží tamhle vzadu. Jsou to součástky, které jsou použité v děliči, takzvaný motaný rezistor. Tady se můžeme podívat krásně. R71, R72. Toto. Takže
tyhle ty hodnoty oni mají mět. No a samozřejmě odporový drát toho i takovéhle hodnot je celkem problém zehnat. Ale máme řešení. Když se tudíž toto, je tam odporový drát. Odporový drát by mohl být dobrý. Tohle je teda jedno káčko. A já pak potřebuju 1, 3, 8, 5. Ale pokud bych tady ten prostě udělal složený, použil bych tady 1K rezistor a k němu domotal ten zbytek přesně. Já myslím, že by to mohlo být úplně ideální. Použil bych nějaký tady rezistor, teda tady z těchhletěch. Asi nějaký takový ten přesnej, třeba tady jsem viděl takový ten modrej. A i tenhle modrej. A zbytek bych teda domotal z toho místo. Jestli má tohle jedno káčko, tak mi ten jeden vystačí na vlastně oba ty rezistory, což by bylo vlastně úplně ideální. A ta dráha je tam celkem dlouhá, takže když si to tak vezmu, jo, když to tak třeba srovnám, tak desetinka té dráhy mi vyjde jako na jeden a pak ta druhá, no prostě i délka toho drátu je ideální, jo. Potom tady mám ještě nějaký další rezistoříky, které bychom mohli zkusit změřit, kolik to má. Případně to třeba použít, uvidím. Třeba by se to hodilo, já nevím. Tohle to nevypadá špatně. Jo. To by mohlo být dobrý, to budou hrozně odpory. No, tady jsou ještě takovýhle. To chce proměřit a zkusit. Tady tam jsou možná i namotaný dva, tak. No. Takže to je postup. Zde je prosím k vidění geniální způsob, jak motat tyhle ty odporové cívečky, aniž bychom museli měřit a proměřovat ten drátek takhle v průběhu, protože ono to nejde. Ono je totiž zabalený za prvé v jakési látkové takové vrstvičce a za druhé on je ještě lakovaný, takže ten odporový drát je absolutně neměřitelný. Tím pádem v průběhu toho drátu, který mi chceme použít, on nejde vlastně jakoby změřit. On jde změřit samozřejmě až tam, kde už ho můžu zničit, že jo. On se zničí tím měřením. Takže geniální metoda je, prosím, vidět tady. Já jsem zjistil, že 138 cm tohohle drátu dělá nějakých 381 ohmů. Takže z tohohle se dá pomocí trojčlenky získat délka pro ten můj odpor, který já potřebuju. A pak, takhle se podíváme, tady máme už kostřičku, na kterou budu motat. Nakonec jsem zvolil kulatou, protože to se dá na vrtačku a dá se s tím krásně nerotovat. Tohle z toho bych musel motat asi nějak ručně a jestli tam mám namotat metra půl drátu, tak potěž koště. Takže to je toto. A teď teda vezmu ten drát, tady ho budu umotávat a budu prostě si tady měřit, jakou tu vzdálenost já vlastně jako chci, no prostě. Tady si vypočítám. Takže to je celá metoda a myslím si, že je celkem dobrá. Tak a tady máme několik záběrů z výroby těchto rezistorů. Dal jsem skutečně tu kostřičku na vrtačku a pomalým otáčením jsem navíjel drát. Měl jsem teda vypočítanou přibližnou délku, jak má být ten drát dlouhý. No a zhruba na posledních 10 cm jsem ho odizoloval a ohmmetrem jsem samozřejmě měřil právě ten přesný odpor a v tom místě, kde ta hodnota odpovídala, tak jsem ten drát pak ustřihl a napájel na vývody té kostřičky. Tady jsou pak výsledky, jak to vypadalo. Takže test funkce. Máme připojený generátor, máme to tady na rozsahu 3 mV. Nastavíme si měření, abychom měli 3 mV. A teď ten zázrak, který tam nebyl minule. Máme 3 mV, přepneme na 10 mV, co se stane? Ukazuje to 3 mV na stupnici s desítkou na konci. Nastavíme si zase 10 mV na konec stupnice. A voilà, zázrak. Ukazuje to jedničku. Nastavíme si zase maximum. A už jsme na konci stupnice, tak dáme třeba dvojku tady. Dáme další rozsah. Ukazuje to na dvojku. Kámo. Je to spravený. Yes. Tohle to rozhodně nedělalo. Super.